...statního filmu Disney Channel, Phineas a Ferb v paralelním vesmíru. Ferbe, nedaří se mi v tom najít lepší stránku. Ale to je život, ne? Užíváš si svůj nejlepší den a bác ho, sežere tě příšera velká jako garáž. Ale já mám takový každý den. No a to nám dnešní den začínal tak dobře. Phineas a Ferb v paralelním vesmíru. Již brzy na Disney Channel.